Tak, a ta deska je tak, takový trdlo, že ona radši vstoupí dřív z toho vleku, než aby si užila celý kopec. A pak to brzdí dolů. No. Ta deska, Lucinka nahoře, krásně jede. Tak, ta si užila celý kopec. Tě vidím, no. Tak, a je. Tak Lucinko, krásně si jela. A jela ten posled... Já jsem to viděl, ty si jela. Ty si jela pěkně vlnky, viď? Jen jazdu, ale. Aha.